Čau, vítám tě u nového videa. A dneska jsme si pro vás s Jiříkem připravili testování jednoho z nejdostupnějších AMG a tím je nová A35. Nacházíme se na dost zajímavém místě, takže se pojďme podívat, kde jsme a pak se vrhneme na testování. Ahoj, zdravím tě. Ahoj, čau. Tohle je Martin Gregor, zástupce tady Styringu, o celé se tady vlastně stará a s ním jsme se domluvili, že tady můžeme nějakým způsobem testovat auta, což znamená, že nejsme limitovaní žádnými předpisy, žádným provozem a můžeme na těch autech vyzkoušet to maximum. Ta trať je docela dost specifická tím, že je technická, jsou tady i rovinky, máme tady měření, protože Styring je technicky dost vybavený. Takže vám budeme schopni přinést spoustu informací a spoustu zajímavých záběrů. Hlavně, že vás bude limitovat aspoň rozum. No to rozhodně. Užijte, běžte na to a hlavně opatrně. Dobře, děkujem, zatím. 35 máme už od včerejška, takže jsme si ji projeli, otestovali, zjistili jsme nějaké uživatelské věci a teďka ji budeme teda testovat na okruh. Nechcem vám tlačit do hlavy nějaké specifikace a tak, a já vám to auto popíšu z prvního pohledu, z prvních dojmů, z nějakých prostě pocitů a hlavně si to auto pořádně projedem, tak aby jsme vám dali co nejvíc těch zážitků do toho videa. Takže teďka se pojďme podívat na pár detailů a pak jdem na okruh. Jak jsem říkal, 35 je teda nejdostupnější vozidlo AMG a co se týká rysů toho auta, tak jsou nádherně ostré, je to prostě sportovní, agresivní design a hlavně hrozně to vytahuje ven ta žlutá barva. Já tu barvu miluju, protože všichni víte, mám žluté Evo a prostě když to žluté auto jde po té cestě a vidíš ho, tak to na to působí úplně šíleně. Už když se páš na ten zadek, nádherně zapracované výfuky, difuzor, pěkně tady vytáhlý těma žebrama, jo, ostré rysy, světla, fakt je to super. Ono teďka není vidět, ale v noci je to vlastně, svítí nádherně ten obrys, ledkově. Designově je to fakt, to auto je nádherné. Věc, která mě nadchla, je tady tenhle decentní ducktail. Jsou verze, ve kterých je takové poměrně větší křídlo černé, ale na tomhle modelu, který jsme dostali na testování, je takový decentní ducktail, který pěkně protahuje tu střechu, což za mě je velké plus, esteticky se mi to hrozně líbí. Jediné, co bych tomu možná vytknul, jsou tyhle chromové kliky. Já bych tam upřímně dal černé, i když jasně byly by možná na oděr víc viditelné, ale když se prostě podíváš, tak vidíš, že říkou, že ona to docela bije do očí ty kliky na tom. Ale to je možná taková jedna malá estetická výtka. Jo, potom tady je vlastně vytáhlý rádoby ten práh do takového černého prostoru. Jsou na tom pěkné černé matné kola a tohle už stačilo. Pojďme už konečně na ten okruh, já už se na to strašně těším. Tohle auto má launch control, má to měření okruhu, má to měření zrychlení a spoustu dalších věcí, které si jdem konečně otestovat, protože nejsme v provozu, ale jsme na uzavřeném okruhu. Jak jsem říkal, tenhle okruh je dost specifický tím, že je technický, jsou tady nějaké rovinky, nakloněné zatáčky. Je to primárně motokárový okruh, ale díky své šíři se tady dá jezdit i autem. A my jsme hrozně rádi, že jsme tenhle prostor našli a hlavně, že jsme se domluvili s Martinem, že tady ty auta testovat můžem, protože to chcem posunout zase někam jinam. Testovat to na cestách je super, ale dát tomu pořádně napít na okruhu je ještě lepší. Takže jdem na to! Tak jo, pojďme se pát na interiér, což třeba pro mě
je dost podstatná záležitost, protože v tom autě sedíš. Já v autech sedím dost dlouho, dost často, během roku nejezdím 60-70 tisíc kilometrů, takže mi záleží na tom, jak to auto vypadá zevnitř. Ačko 35 je dost podobné jako klasické Ačko, s tím, že zase tady máme kompletně celý panel místo budíku, takže všechno máš intuitivně na tady tom dotykovém panelu. Je tady nádherný sportovní volant, ten tvar je fakt zase agresivní, tady dole je trošku useklý, je tady znak AMG, spousta ovládání, které si ještě ukážem. Hrozně se mi líbí ty nádechy, které jsou tady vlastně rozdělené po autě. A hlavně, co je úplně největší skvělá střela, což není úplně podstatná věc, nebudem si nic nalhávat, ale je tady ambientní osvětlení, to znamená, že všechny linky jsou podsvětlené neonovou barvou, kterou si vlastně tady zvolíš. Je jich tam na výběr strašně moc odstínů. Ale co je dost podstatné, jsou nasvícené i ty větráčky. A když vlastně zesiluješ teplotu, nebo ji dáváš dolů, tak ten větráček upravuje tu barvu podle toho, jak to jde nahoru. Pokud je teplota nahoru, začne červenat. Pokud je teplota dolů, začne modrat. Jirka přišel včera při jízdě z Prahy na to, že je tady několik nastavených jakoby modulů, které disponují vlastně s nastavením budíků, protože ty budíky mají různé vzhledy. A ke každému tomu vzhledu je ambientní nasvícení. U sportovního to bylo, že Jirko, jak se měnila ta barva? Arančová, žlutá jo, třeba. Jo. U sportovního režimu, nebo u sportovního vzhledu, se ambientní osvětlení změní na dvě části a přitom, jak přidáváte plyn, tak se oranžová mění na červenou a zase padá zpátky dolů. Což je to hloupost, ale fakt to prostředí tady vevnitř v tom autě je díky tomu úplně nádherné a dokonalé. Přijel za náma Martin a donesl vám tuhle krabičku, je to transponder a funguje to k tomu, že my to připevníme vlastně teďka na narazník s Tomášem a nahoře na té ceduli nám to bude měřit čas. Takže všechny auta, co tu budeme testovat, budeme časově měřit a nakonec videa vždycky umístíme tabulku, ve které budou ty časy. Potom k tomu vymyslíme nějakou, nevím, z 10 aut potom vybereme to nejlepší a něco s tím určitě potom vymyslíme. Takže jdem to přidělat a poměříme i funkci toho Track Race a téhle kouzelné krabičky. Já jsem zvědav, jestli to bude sedět časově, anebo jestli se to bude lišit ten transporter od toho Track Race. Martine, jaký je ten nejlepší čas Kary? Tak v tuto chvíli držitelem traťového rekordu je Dominik Stříteský s šesti rychlostní motokárou 125 kovou. A ten čas je 51.427, jestli se nepletu. To asi nepokoříme, co? Myslím si, že autem ne, přece jenom je to motokárová dráha. Ale já se budu snažit, Držím pěstí. Tak jdem na to. Nejde tam nic, nějaký autobus nebo něco. Tady před sebou máme časomíru, takže jakmile projedu, začne nám to měřit. Spustíme si k tomu ten Track Race. Tak, jakmile teďka dáme spustit, tak se nám začne ta trať mapovat. A začne nám měřit i ten vrch. Já si myslím, že nám bude rozdíl nějakou asi vteřinu, protože budeme startovat z jiného místa. Dáme si tam Sport Plus. Tak jo, rozjedeme si teďka pomocí launch kontrolu. Takže dáš brzdu, obě pádla, plný plyn a teďka pouštím leve. A rozjezd. Jiříku, co tam lítáš? Ta trať je dost technická, je úzká a je stavěna na káry, takže s tím autem to tu není zas tak úplně jednoduché, jak se zdá. Ale asi vidíte pocity Jiříka v rámci kamery a neočiny. Jo, máme tam bohužel zimní gumy, takže nemá to úplně 100% grip. Zatáčka, která tahá trošku ven, ale nevadí. Dáme hned druhé. Dáme si tři kola, aby jsme si zkusili jestli se zlepšíme a potom ty tři kola vyhodnotíme, to nejlepší si schováme. Tady na tom displeji vidíte
vytrekovanou tu trať. Já bych na to chtěl hrozně se mysliky, abych to fakt zkusil úplně, úplně pořádně. Tady je úplná šikana. Minuta 18, máme to první kolo. Uvidíme, kolik bude teď. Tam to bylo se startem z toho launch controlu, takže je to něco jiného, protože ty se byly rozjetí. Ty gumy dostávají dost zabrat. Je super, že to není úplně až tak o rychlosti, ale vyloženě je to hodně o zručnosti. Protože vidíte, že na té dráze je furt nějaká zatáčka, nějaké esičko. Takže tři kola máme za sebou. Teďka jsme projeli jenom takovou zkratkou, takže už nám to rozpoznalo zkrácení okruhu. Ale to nevadí, pojďme to ukončit. Teďka si vybereme, vlastně nahrál se nám tady datum, čas, všechny tyhle věci, nastavíme si tady, jaké bylo počasí. Dáme zataženo, steel ring, potvrdit. Tak a uložil se nám záznam, vidíme tady vlastně, jak jsme tu trasu projeli. Vybral jsem si to kolo, které jsem si zajel, teď mi ho to tady navolilo. A vidím tady kompletní křivku i místo, ve kterém v jaké rychlosti jsem byl. To je husté. Co to tady máme za schod? Jo, takže vidíš tam prostě specifikaci té svojí jízdy. Skvělá věc. Je skvělé, že Mercedes posunul tu řadu AMG tak, že je cenově dostupnější. A podle mě je tohle dobrý konkurent Golfu R nebo RS3. Jo, to jsou dost podobné auta. RS3 a Golf R je samozřejmě hodně podobná platforma. Tohle je trošku odlišnější. Za mě je tady mnohem hezčí interiér. Samozřejmě zvenku je to nesrovnatelné. Pro mě A35, nádherný design, agresivní, když to fakt jede po cestě, je to top. A myslím si, že to byl dobrý krok. Já jsem se chtěl ještě zeptat. Můj Mercedesy? Ano, prosím. Co si myslíš o Audi? To samé, co ty. Jinak bychom tu neseděli. Damn. Můj Mercedesy? Co chcete udělat? Co si myslíš o BMW? Nic takového neznám. Tak jo, zajdeme se podívat, jak jsme dopadli měřeným časem. Tak co, jak jsme dopadli? Tak já myslím, že perfektní. Jo? 1.15.172, myslím si na auto, zimní kola, myslím si, výborný. To dost tomu ubírali podle mě, no. Jsem překvapený. To je průměrná rychlost 59,9? Tak. To je dobré, na to, jak je to technické. Přesně, a je to hodně zamotané. Super. A ty máš nějakou, ty máš specifikaci. Tady máš svoje kola, které si jel, samozřejmě, které byly pomalejší. Bylo vidět, že i ty kola se potom přehrály. A šlo to potom hodně cítit, no? Šlo to kousek dolů, 0,3, jinak to bylo hodně vyrovnané. Takže super. Myslím, že perfektní. Já si myslím, že bychom tenhle papír tady měli nechat. Až přijdeme testovat další auto, tak to porovnáme a budeme si tady pěkně držet tabulku. Potom z těch 10 aut třeba to tady otestujeme za nějakou dobu. Vybereme jedno, to nejlepší, a třeba vybereme někoho z vás, koho v tom povozíme. Tak jo, perfektní. Děkuju moc. My taky děkujeme. Vypádíme. A doufám, že se brzo uvidíme. Budeme se těšit. Tak jo, mějte se. Ahoj. Ahoj, naschle. OK, tohle je pro dnešní díl úplně všechno. Ještě jednou chci poděkovat Stilleringu za to, že tady můžeme testovat auta. Mercedesu Ostrava za dlouholetou spolupráci. Určitě to není poslední testování AMG. A nesmím zapomenout na Jiříka, který je schovaný tam za kamerou a umí ty pocity a ty emoce prodat vám do toho videa. A velké díky patří samozřejmě vám, protože ty videa sledujete, baví vás to a to je to, co nás žene dopředu. Takže už brzy se vidíme u dalšího videa. Měj se hezky a děkuju.
Listen. Ciao. Ain't nobody coming to do it. It's mostly me and I knew it. I had to better myself. I put the house on my music. Went into debt for this shit. Sometimes regret what I did. But as a man, I'ma make it. Only regret if I quit. Only regret if I stop. And I can never be bought. So I ain't checking for labels. Less I'm controlling the money.